do sklepení. Osvobodit zajaté dospěláky. Tohle sami nezvládnem. Dohodli se děti šeptem a potichoučku se vydali dlouhou chodbou ke schodům do sklepa. Hlídali je dva smradlaví virusáci. Co teď? Aha, měli sebou přece tu rýži. Jedník si nabral plnou hrst rýže a šup. Hodil ji jednomu ze smraďochů do obličeje. Zaječel virusák. Tady straší, straší. Neblázni, nikdo tady není, straší ti leda ve věži, řekl druhý virusák. Ale my dobře víme, že tam byly neviditelné děti. Teď nabrala prnou hrst rýže Alžbětka a hodila ji do obličeje tomu druhému. Šup! A co to bylo? Rozčilil se. A já ti to říkám, opravdu to straší, já se bojím. A tak se roztřásl strachy, že praskl a zmizel. Prásk! Ty hlupáku, ale já už na to přijdu, co to bylo. A začal čmuchat kolem a už se blížil k vyděšené Alžbětce. Ještě, že ji neviděl, Jeník pohotově vytáhl svou pistolku a stříknul mu přímo do obličeje. Virusák se nestačil ani leknout, ani roztřást a rovnou prasknul. Jako mýdlová bublina. Prásk! Vidíte, jak je mýdlo důležité? Prima. Jdeme dál, řekl Jeník. Pojď. Teď se mohli vydat po schodech do sklepa. Naštěstí byli virusáci hloupí a nechali klíče ve dveřích zvenku. A tak je všechny rychle odemkli. Cvak, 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 cvak. Ven vyšla spousta doktorů a doktorek a zubařů a zubařek a lékárníků a lékárnic v bílých pláštích, sestřiček v bílých šatech, hygieniků v oblecích a kravatách a hasičů v uniformách a helmách. Nemohli uvěřit, kdo je to vysvobodil. Opravdoví malí hrdinové, ale na oslavy teď nebyl čas. Zeptali se děti, jak to dokázali. A Jeník s Alžbětkou jim o překot vyprávěli, že když si pořádně vydrbeš ruce mýdlem a dezinfekcí, jsi pro virusáky neviditelný. A že drakovi jde o kapenkový lektvar. Fuj. A ten pro něj od lidí, co onemocní kašlavou nemocí, sbírají ti malí smraďoši. A to jsou pěkní strašpytlové. A když se bojí, prasknou jako bublina a je po nich. To o dezinfekci a neviditelnosti zajatci samozřejmě dobře věděli. Vždyť právě proto je dal drak koroňák zavřít, aby nemohli lidem poradit a zachránit je. Ale to s tím kapénkovým lektvarem a že jsou virusáci takoví zbabělci, to tady nevěděli. To byla pro ně pěkná novinka. Tak v tom to všechno vězí. No, to jsou teda věci. Rozdělili se a nenápadně se vydali tam, kde bylo mýdlo a dezinfekce. Byli na ministerstvu zdravotnictví, takže ho samozřejmě bylo všude dost, protože tady obzvlášť dbají na hygienu. Cestou vypustili ze zamčených kanceláří i svoje uvězněné kolegy z přízemí a prvního patra a ti si také honem umyli ruce mýdlem a dezinfekcí. Teď byli všichni neviditelní a nenápadně se vytratili z ministerstva a sebou odnesli všechno mýdlo a dezinfekci a zvrátnice i roušky. Ale domů nešli. Vydali se do všech koutů království, aby vyléčili všechny nemocné od té zlé kašlavé nemoci. Dnem i nocí se o ně obětavě starali, ale některý už pomoct nemohli. A z toho byli moc a moc smutní. Většinu lidí však zachránili a všem také pověděli, jak se můžou sami bránit, když budou nosit roušku a kašlat jen do kapesníků a příkat do rukávu, tak budou mít virusáci smůlu, protože se nedostanou ani k jediné jejich kapičce, co nám, když kašleme a příkáme, stříkají z nosu a pusy a tím pádem nebudou moct pro draka vyrábět ten ošklivý kapénkový lektvar. Taky lidem vysvětlili, jací jsou ti smraďoši strašpytlové, že strach lidí jim dodává sílu. A tak, když se jich nebudou bát a občas na ně třeba zhurta dupnou nebo bafnou,
A nebo je děti nějak strašidelně nakreslí nebo vymodelují a pak jim ty obrázky a pajduláky ukážou, tak se virusáci strašně leknou a prasknou strachy. A zlý drak Koroňák přijde o všechny svoje pomocníky. No, když drak zjistil, že všichni jeho zajatci utekli, strašlivě se rozzuřil a tím virusáky tak moc vyděsil, že jich spousta radši dobrovolně praskla. Prásk, prásk, prásk. A ti ostatní nakonec do jednoho vymizeli, protože se lidé začali řídit těmi dobrými radami. Nestalo se to hned. Nějaký čas to trvalo, protože virusáci se vztekle bránili a vyhrožovali těmi svými chapadélky, prskali a vrčeli, vypouštěli smrad a svíjeli se. Ale lidé se nedali a nakonec nad nimi slavně zvítězili. Drak zůstal úplně sám a už neměl komu poroučet. Už neměl žádné vojsko, za které se mohl schovat a vůbec žádnou sílu. Ukázalo se totiž, že je to jen neškodný řvoun. No, prostě velká ostuda. Policisté a hasiči ho společnými silami vyhnali za hranice království a drak odletěl daleko, daleko do své říše. Všichni se radovali a volali hurá, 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 třikrát hurá pro naše doktory, sestřičky, lékárníky, hygieniky, epidemiology, hasiče a policisty a třikrát hurá pro Jeníka s Alžbětkou, že je osvobodili ze zajetí. Kdo pak by se draka bál? Smrdí, křičí, je to tak. Přitom stačí trochu mýdla a přes pusu rouška dát za obě ouška a zlý drak zmizí pak. Prospěvovali si teď všichni a těšili se, že bude zase všechno tak jako dřív. Dospěláci začali chodit do práce, děti se radovali, že můžou konečně do školy za svými kamarády a hodnou paní učitelkou. A Jeník s Alžbětkou, maminkou a tatínkem odjeli navštívit babičku a dědečka, i když vůbec nebyla neděle. To bylo objímání a radosti. Dědeček ještě trochu kašlal, mezitím byl totiž vážně nemocný. To proto maminka tak často plakala. Ale teď už to bylo mnohem lepší. Děti seděli u jeho postele, hladili ho po ruce a dlouho mu vyprávěli, co všechno se jim přihodilo. Dokonce i Pardík s Bertíkem se teď kamarádili, jakou měli radost, že to všechno dobře dopadlo. A šli se spolu proběhnout do zahrady. Lidé v království ještě nějaký čas nosili roušky, dokud nevyvanul všechen ten protivný svrat z virusáků. A ruce, ty si budou co? Ano, pečlivě mít dál, aby se drak už nikdy nemohl vrátit. A vy děti si je mějte taky. A venku hezky noste roušky. A víte co ještě? Proti virusákům můžete bojovat i vy. No ano, co kdybyste si teď nakreslili nebo vymodelovali svého ošklivého virusáka a dali ho za okno? Až poletí kolem, lekne se a praskne jako mýdlová bublina. Prásk! A bude to.